Takže čau lidi, vítejte u nového videa, dneska to bude zahrát Minecraft Survival, třetí díl, no spíš pro mě už i jakoby čtvrtý, ale dobře, s vámi jsem dal pohled, takhle na ten barák, tady, jak je to rozšířený. Já vám to řeknu takhle, já jsem minule natáčel, jo, ten třetí díl, proto jsem říkal v podstatě i čtvrtý, ale ta kvalita byla jako, když dáte tablet na výšku, ale trošičku o 2 cm ho roztáhnete. No a řekl jsem výšku, že? No to je. No a nějak ta kvalita byla. Takže jsem si řekl, že to natočím znova. Takže o co v tom videu šlo? O to, že jsem to tady stavěl. Tady jsem dodělal ty schody takhle, protože oni minule nebyly takhle, oni byly jenom tady to. Jsem tam i říkal, tady to jsem dodělal, otočkoval jsem to tam. Co jsem ještě dělal? Jo, byl jsem na zvířatech, udělal jsem si charcoal, max to jmenuje, tady já otoču. Nic, jakoby, nic moc se tam nedělo, takže já jsem nevěděl, že to může, když, co? No to je no. To je asi tak všechno, tady jsem nic nedělal, tady můžete i vidět. A pro dnešní video, možná to udělám i na dvě části, bych chtěl dát challenge, to je no, challenge prostě. Video neskončí, dokud nenajdu diamanty, nebo jak bych to řekl. Prostě pokud najdu diamanty, můžu to video ukončit kdykoliv budu chtít. Takže to video bude mít třeba 40 minut. Nevím. Snad to bude dobrý, snad je najdu brzo, aby to bylo jako normální video. Zase nechci to dělat bůh jak dlouhý, ale nebudu to vakecávat, jdeme na to. Já jsem na to zapomněl. Takže dneska bych chtěl jít kejvku. Jo, kejvku. A pokud se vám bude samozřejmě video líbit, můžete dát like a odběr, díky. Musím si pamatovat, že tamhle je ta cesta domů. Jako minule. Takže tak. A bloky mám, jo mám, dobrý, jídlo mám, ale ne úplně moc. Tak. Zkusil jsem zlepšit právě tu kvalitu, akorát to je skoro stejný, myslím, nebo nevím, že tak já můžu zabít vlastně tu sekiru. OK. Jako ten knockback je super. Kamo, jako tam nic se není. Počkej, musím najít diamanty dneska. Co dělám? Hop, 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 hop. Jinak 16, jedna 16 nebude. To bych chtěl udělat možná, ještě nevím. Na to. A když bych porazil Andre Draka, tak bych si udělal novej. A měl bych jedna 16. Vy můžete ještě tak napsat, jestli byste chtěli 1.16 teď, anebo jak jsem to řekl já. Jak bych to ještě tak udělal, ještě nevím. Čest nějak můžu rozhodnout, jo. Ale nevím, kde je nějaká dobrá kivka. Jako, že. Jako proskoumává, ní mě nebaví. Jakoby napadlo teď konc, že se vyspím ještě, než to udělám. Tak. Co dělám? Já jsem... Pane bože, to je jedno. Tohle video možná bude fakt jako dlouhý, ale dobře. No, otevřeno, ok, nevadí. Jsem krásný, co? Jak v minulém díle, nevím, jestli, nebo jsem to udělal ještě v tom, kdy jsem to natáčel, normálně. Jsem si udělal Ironry Arm, to nevím, ale myslím, že jsem neměl vypročený všechny ty Irony, jako, takže tak. A hell. Tak nic. Takže jako, jsem konečně jako našel kivku a ale, počkat, našel, přece jen našel. Jako, OK.
jasně, dobrý. Tak lidi, já jsem to musel střihnout kvůli něčemu, kvůli jiným věci, no to jedno. Mě padlo. No, jít nahoru a jít někam tudy. Třeba sem, takhle, no, sem. Ok, tak počkej. Tam už jsem byl. Ok, tak jo. Skrytáček. Auč. Co bude jídlo? Ok, tak už je dobrý. Počkej, chcípí. Tak. Family friendly content, jakože. já doufám, že něco najdu. A doufám, že najdu víc oveček. Já vím, že to nějaký bude. Alo, on mi to dává jenom jeden, on to pak čistí teda. Bože, ok. Zatím nic. Hop, ok, tady je lesík, ok. Čic, nedochází hangr zase. Ale hodně rychle, jako. To nikdy se mi to vysekne, tak na strom tak pneme na strom. Asi nic nebude, takhle, tak zkus, jo, ok. To, kdybych našel nějakou osmice, ok, tak. Směrem zpátky, nebo počkej, ještě sem, ještě tady je cesta. Já mě došel hangr, ok, tak jo. Tak skvělý, jako. Tak zkrátka. K čemu skáču? Jestli se můžu zeptat. Taky. Bum. Pacem. Co? Ok. Toho bude takový nudnější do. Já se chci někam zakopat, takže já chci něco prostě najít. Hora! Oh. Ok. Ale ještě prase, přesně to chci jako. Bych si mohl zvětšit čanky, co? Na šestku aspoň tak. Ty zhebí. Ale... Ten. Jako ne, no. Ok. Aha. Ok, tak jo. Našel jsem to. Teď se uvidí, jak jsem dobrý ve water bucketu. Lidi, jestli jste to neviděli. Já jsem to samozřejmě dál, jo, ale... Ok. Mě se zrovna v tu chvíli končil voda. Ok, tak jako skvělý. Irony nepotřebuju. No, to byl skok. Tady to. Ok, tak nic. Juž, já jsem lek, pane bože. Zhebni. A já nic nevidím. Čekat. Tak. Jakoby jo. Jak? Počkej. Tak nic, já jsem viděl jako tady to diamanty. Jak, já mám tak čepek. Nebo resource pack, děkujte si tomu jak chcete. A to je to, že diamanty vidím takový jakoby nebejžový. Já bych byl rád, že bych řekl aspoň jak takovýhle. Kdyby. Pojď. Viděl jsem zombíka? Ne, to nebo zombík. Jako, počkej. Tam chci jít. Tam asi nic už nebude. Počkej. Tam to neprošel. No tak, to zas. Ok, tak. Teď mi to došlo, já nevím, kudy domů. Tak co mám, ok.
No tak to bylo skvělý, Alexi. Fakt jako skvělý. Jakoby já jsem to chtěl ještě prozkoumat, ale ok. Škrt. A on, oh ne, no tak je to v háj. Bože, to už mám hunger. Dobrý. Dobře. K čemu skáču? Dobře, tak to je skvělý, jako, počkej, není to tady zapotný, dobrý. Já jako, není fér. Tak, ok. Vidím nic. Ale problém, že já to nemůžu ani ukončit. Skvělý. Tak já jsem to musel střihnout. Samozřejmě neprozkoumával jsem to ještě. Jakoby, když jsem to teď natáčel. Tak mi napadlo. Kdybych měl vytěžit ostatní, nebo ostatní nějaký ty orečka, že jo. Že jsou ty diamanty, tak aspoň irony a uhlí. Pak bych si chtěl natěžit stromy. Abych mi další čarkou, nebo já nevím jak se to jmenuje. Nebo jak se to vyslovuje teda, nevím jak se to jmenuje, ale ok, tak. Nic. Takže ten krumpáč, ty krásu, jako mám takhle, počkat, to jídlo. Kouže, ok. No, až jde nahoru, tak budu potřebovat. No, nějak, počkej, co? Cože? Vážně byly hned pod ironama? OK. Tak tohle se mi v životě nestalo. OK, počkej, diamonds. Iron... Aha, OK. OK, vyšlo. Ale on je teď problém, že jako... No tak tady, to už nemusím těžit, když už jsem to našel kolik. Šest. Vidíš, chápete to číslo. 6 diamantů a jako... Mně jako fakt hodně ten hunger dochází. A kdybych spadl jako tak... Oh můj bože. A to v prčicích, jako... Tohle ne. Třeba rychle nahoru. Jídlo. OMB. Manga. Oh můj bože. Ty vole, tak tohle nevím, no. Jak dám, jako... Ne, zombík ne. Potřebuji to. Malý zombík ne... To si děláte srandu. To nemám šanci. Samozřejmě. Oh můj bože. Tohle je tak strašně hnusný pocit, jako koukněte se na ty moje hápka. Jako nevím, proč nevřel, ale ok. Já to nedám. Potřebuji jídlo. Tak, skvělý. Ok. Skeletona nechci, ale... Oh, jo, můžu sprintovat trh. Ty krásu. 4-5, ok. Vyšlo. Prosím, aspoň ať mám 7. Aspoň 7, ty vado. Koupi. Počkej, za tou skálou myslím, že... Počkej, ne. Já se najím aspoň těch 3.
Počkej, já si to chci vypást. Proč říkám furt počkej? Mám tak víc asi 3 nebo kolik jsem měl chvilk. Moment. Já se nesmím ubrat jako vůbec, ale... No. Tak tohle nejvíc, asi nejvíc akční video, jako... Počkej, nejsem blízko domova, protože tam jsou ty stromy, jako... A já si pamatuju, že u toho měl domova takový je skeleton, schoř, který je dole někde, jako, ono ve vodě asi, co? Ty krásu, jako, tohle je pěkný, hrozný pocit. Já doufám, že tady fakt je ten barák, kdybych umřel, tak jako, nevím no, kudy, jako, zpátky. Prosím, ať je to barák, jako já se počkej, to je písek, dobře, počkej, ale písek mám blízko, jako, asi ne, ale, barák, ještě chvíli budu hledat, tak, co je tam? Počkej, nebyl jsem tady náhodou? Já jsem tady byl, myslím, někdy už. Jenom dílky. Nebo ne, já nevím. Možná ne, možná mi to něco připomíná, ale barák to není. OK, tak to je skvělý, jako. Ty stromy si teď těžit nebudu, protože jako... No a tohle se vyplatí. Ještě víc, jako, OK. Hej, počkej, nemám náhodou. Jsem ukázal prstem. Nemůžu to pořád najít, jako, nevím proč, tak. Najde se pořádně, tak, yes, ano, skvělý, tak. Ok, počkej, tady si to pamatuju, nějak tak. ok, počkej. Buď tam. Ne, tudy ne, tam někam. Buď tam, nebo tam někam. No tady totiž už byl, nevím, jestli si to pamatuje, to možná. Možná jsem to zrovna vstřihl. To teď nevím. Počkat. Jakoby to, vím, že jsem tady už byl. Já nesmím padat z velkých výšek. Bych si neubral tak. Jo. Dobře. Prosím najdi hlínu, protože od té hlíny vím jako kudy potom. Tak krásně. Come on. Tak ve sněžném biomu. Mě to neudělalo zvuk, takže nevím, co se všechno udělal zase. OK, tak. Začal jsem si čanky teď konut. Doufám jako... Tam by mohl být panák, ne? No, nevím, jakoby, nevím vůbec. Zase jedám zpátky na 5, aspoň tak. Jde se tam mýknout. Ty vlasy s... Co? Počkej, co? Z jaký... OK. Tam přijde nějaký divný prčic. OK. Nevadí. Lidi, já vám to zase střihnu, až najdu barák, jako tohle je hrozný. Fakt hrozný. Počkej, moment. Počkat. Pamatujete? Ne, to bylo, myslím, že z toho dílu, který má špatnou kl... Počkej, tady jsou torčky, já jsem se to torčkoval. OK, takhle to nechci padat. Tak jo. OK. Tak, kámo, jako tohle skvělý. To se hodí.
Já se odpojím.